Hi everyone, you can have a good look at my beautiful Rick and Morty t-shirt. And let's have a look at some more phrasal verbs. Podíváme se na nějaká další frázová slovesa pro úrovně B1 až B2, to znamená středně pokročilý. První příklad je z Doctor Who, Pán času, britský sci-fi seriál. We just want to find out exactly what's going on here. Find out je to, co mě tady zajímá. Find out znamená přijít na to, zjistit to. Takže snažíme se zjistit, co se tady děje. Ještě tam máme what's going on. What's going on? Co se tady děje? Taky go on je frázové sloveso. Takže find out, zjistit a go on, vidíte. Rick Morty. Ten název říkám blbě, protože moc neumím americký přízvuk, takže Rick and Morty. Mělo by tam mít T, které je skoro D uprostřed toho Morty, ale mě moc nejde udělat, protože nejsem zvyklá na americkou angličtinu tolik. Každopádně, stop saying it like it's a thing. You made it up. Přestaň to říkat, jako kdyby to bylo skutečné, vymyslel jsi to. Make up, make something up, vymyslet si něco. Johnny English, you break into his office and assault two of his staff. Roupete se mu do kanceláře a napadnete dva jeho zaměstnance. Vidíme, že staff je nepočítatelné podstatné jméno, které znamená zaměstnanci. Nicméně zajímá nás tady break into, což je vloupat se do. Break into. Opět Johnny English, get rid of the fake archbishop. Zbavte se falešného arcibiskupa. Get rid of something, zbavit se něčeho. BoJack Horseman. I ran out of time. Došel mi čas. Run out of something. Tři části. Run out of. Znamená, že vám něco došlo, že jste to vypotřebovali. Takže třeba, kdybych přišla na to, že nám došlo mléko, tak přijdu s tou prázdnou krabicí a zavolám we've run out of milk, došlo mléko. Podnět je to we, tady je podnět I, jako já jsem vypotřeboval všechen čas. Ten čas je až později ve větě. Takže run out of something, něco vám došlo. Úžasné, jako by, the Incredibles. Can we come out of hiding? Můžeme se přestat schovávat? Let the politicians figure that out. Figure something out, znamená přijít na něco, vymyslet něco. Je to podobné jako work something out. Work out nebo figure out, oboje znamená, že nad tím přemýšlíte, až to vymyslíte. Třetí díl Harryho Pottera. But quite frankly, I am astounded that you didn't hand it in. Hand it in je ta část, co nás zajímá. Ale upřímně jsem šíleně překvapený. Astounded je jako surprised, ale mnohem silnější. Surprised je překvapený a astounded je třeba v šoku. That you didn't hand it in, že jsi to neodevzdal. Hand in, hand something in, odevzdat něco. Takže třeba na konci testu dopíšete a potom ten test hand in. Nebo vyplníte formulář a potom ho hand in. Doctor Who, again. For what? Other planets. Want to check some out? Check some out. Další planety. Chceš se na nějaké mrknout? Check out znamená v tomhle významu něco jako proklepnout si to, ověřit si to, podívat se na to, chceš se na nějaké podívat. Check out má i jiné významy, například když odcházíte z hotelu, tak se musíte check out, když přicházíte do hotelu, tak se ubytujete, check in, a když odtud na konci dovolené odcházíte, tak musíte check out, odevzdát klíče a tak. Stejně tak třeba, když si půjčujete knížku v knihovně, tak ji tam najdete na poličce, donesete si ji k tomu knihovnímu pultu a tam si ji check out. Jako vyzvednout, vypůjčit, prostě, že vám to tam dají do systému, že ji teď budete mít půjčenou. Takže to jste tu knihu taky check out. Takže check out může být
jako odhlásit se z hotelu nebo vyzvednout si, převzít tu půjčenou knihu z knihovny a tady je to check out, jako podívat se na něco, mrknout se na něco, proklepnout si to. Tohle je z filmu Suffragette, what you gonna do? Lock us all up? A zajímá nás tam to lock up. Lock somebody up je někoho někde zamknout, takže třeba ve vězení nebo v místnosti lock up, zamknout někoho někde, zavřít někoho někam. Poslední příklad ze seriálu Good Omens, dobrá znamení. Oh, I'm really sorry, it burned down. Je mi to moc líto, zhořelo, vyhořelo. Burn down znamená zhořet o nějaké budově. To by stačilo. Pokud vám to přišlo užitečné, lajkujte, komentujte a doporučujte, odebírejte na YouTube, napište mi do komentářů, které z těchto frázových sloves vám přišlo nejužitečnější, které se chcete naučit používat. And that's it. Thank you very much. See you next time.